Ahoj, já jsem Anička z Cash Crew a jsem tu se čtvrtou epizodou našeho seriálu o keši, penězích a praktických vychytávkách, jak vylítnout z hnízda. Minulá trojka dala prostor tvýmu srdci. Mrkli jsme na všechny fáze vztahu a spočítali, kde dva jsou méně než jeden. Na začátku vztahu jsme peníze neřešili a vlastně jsme se jenom překvapovali. A dneska budeme řešit special bydlení. Podíváme se na místo s permanentní obsluhou, prvotřídním servisem a cenou podnájmu nízoučkou až nulovou. Řeč bude totiž o Mama Hotelu, kde ultimátum, dokud budeš žít pod mou střechou, nestrácí na síle ani po 20, ani po 30. Projdeme si tenhle sílící fenomén v číslech a poradíme ti cestičky, jak z něj ven. Takový doslovný escape rooms. Ale na to si přizvu hosta. Ahoj, Eliško. Ahoj, Anička. Ty seš teď čerstvě po výšce. Máš za sebou strašně zajímavou dráhu životní i bytovou. Ty jsi Mama Hotelem zrovna neprošla, viď? To ne, no. Od našich jsem odešla v 15. To stejný může říct jen pětina českých mileniálů. Každopádně ty jsi skvělou ukázkou toho, že to jde i bez něj. I když někdy asi trošku víc stuha. A co, že jsi nepodlehla trendu a odešla z domova tak brzo? Já jsem šla vlastně na intr, protože ve městě, ve kterém jsem bydla, nebyla škola, kterou jsem chtěla studovat. A vlastně jsem se chtěla osamostatnit brzo. To je další z častých důvodů, proč vyletět z hnízda. Obecně Čechy mezi 20. a 30. rokem nejvíc táhne od maminky vztah. To znamená přítel, přítelkyně. Pak právě studium nebo práce mimo místo bydliště. Dál možnost vlastního bydlení, touha o samostatnice nebo nakonec hádky s rodičema. Ty si to teda vzala trošku hopem a vypadla dřív, ale jinak potvrzuješ pravidlo. Obecně holky opouštějí domov dřív než kluci. A není to spíš jenom dojem. Kde pak? Normálně polovina českých kluků do 30 žije v Mama Hotelu. U holek je to jenom třetina. Asi je fér říct, že po maturitě jsem se vrátila k rodičům dočasně a pak jsem odjela do Anglie dělat au pair. O práci a studiu v zahraničí si budem povídat celý příští díl. Kam tě ta zkušenost posunula? Vlastně jinam než jsem čekala, zpátky domů. Chytla jsem tam bohužel špatnou rodinu a po 3 měsících jsem se musela vrátit. Neboj, ty zkušenosti v příští epizodě budou určitě lepší. Ale zase tě to posunulo k vysněný vejšce a práci, ne? Jo, potom jsem odešla vlastně do Prahy za prací a následně studovat kresbu a ilustraci. A zůstat doma tě v tu chvíli nelákalo po Anglii? Ne, já jsem chtěla jet do Prahy a zkusit se dostat na tu školu. A bylo to i tím, že ti rodiče kryli záda? Určitě. Na střední mi platili školu a dávali kapesný, ale jakmile jsem odešla do Prahy pracovat, tak mi zatli tipec a musela jsem se živit sama. A pak mi dávali kapesný až na vejšce. Ale to je náhodou dobře nastavený systém, protože dokud studuješ, tak tě podporujou. Ale jakmile se na sebe můžeš vydělat, tak si vydělávej. Třeba v Itálii by se tím měli inspirovat. Je to super motivace, jak se začít snažit. No, ale to trošku předbíhám. Jak jsi to měla s bydlením? Normálně, jako spolubydlení v podnájmu. Tím přesně splňuješ český národní škatulky. Podle nejnovějšího průzkumu představuje právě spolubydlení nejčastější a nejvhodnější první krok k osamostatnění. Vnímá ho tak 7 z 10 českých mileniálů. Ve městech dokonce 9 z 10. Řeší i problém s dostupností bytů, to hlavně v Praze a Brně. Snadnějš se ženeš malej byt v Ostravě. Na maloměstech a vesnicích u nás převládá bydlení v rodinných nebo vícegeneračních domkách. Kdyby tě zajímaly detaily, link na ten průzkum od Stemmarku házím dolů do bio. By the way, zpovídali Čechy ve věku 18 až 30 let, ale dneska jim budeme říkat mileniálové, ať si to zjednodušíme. No jo, tak ono, spolubydlení má řadu výhod. Dělíš se o nájem, uklid je ve víc lidech, jsi pořád obklopený kámošema a vlastně se učíš toleranci, no a kompromisu, protože každý je zvyklý na jiný denní režim, na jiný přístup k pořádku a vlastně na jiný klid. A soukromí ti nechybělo? To je uváděný jako další velký issue. Ne, všechno je to o dohodě. Ve svém okolí máš nějaký mamánky, co bydlejí doma i po 30. Jo, nějaký by se našli. Ale spíš v těch větších městech, protože já to chápu. Takže nájmy jsou vysoký, tak proč by nemohli být doma? A přispívají rodičům i na chod domácnosti? Ježiši, to nevím, o tom se nebavíme. To je strašně, jak je tohle téma pořád tabu. Přitom tohleto nastavení je to, co odděluje ty ultramamánky od těch rozumných. Protože co si budeme? Žít doma zadarmo, vyžírat rodiče, nepřispívat jim, to není úplně legit. Od určitýho věku, pokud máš zdraví ruce a nohy, tak by se směl o náklady šérovat. Tak třeba nemůžou při studiu pracovat. A
tak ruku na srdce, tohle bývají dost často keci. Žádná vejška, ať je sebenáročnější a vyžaduje docházku, tak ti nezabere 24/7. Takže víkendy a večery máš volný. A samozřejmě není to tak pohodlný, nevyspinkáš se do růžova a dost možná budeš dělat nějakou podřadnější práci, ale ty cesty prostě existují, když se chce. Pravda. No a někteří ani nechtějí, nebo to po nich nechtějí rodiče. Tak je jich blbost. Ale dobrá zpráva je, že pro 9 z 10 Čechů je naprostá samozřejmost, že rodičům přispívají na domácnost. A pro 3/4 je dokonce absolutní no-go, že by v tom nechali rodiče vykoupat samotný. No, tak to s tou naší generací nebude zas tak hrozný. No, snad ne, máš pravdu. Já si stejně nedovedu představit, že bych teďka ještě žila s rodičema. Mně by chybělo to soukromí a ta volnost. To naprosto chápu. Úplně stejný reakce mají i tví vrstevníci. Na opuštění mama hotelu si nejvíc cení samostatnost. A pak taky, že se naučí líp hospodařit s penězma a celkově si peněz začnou víc vážit. Pak to soukromí. Možnost žít podle vlastních představ. Nově nabitá zodpovědnost sám za sebe, svoboda a taky v neposlední řadě lepší vztahy s rodičema. Páč jsou si vzácnější. Tak pod to se podepisuju. To všechno sedí na mě. Je to prostě taková škola života. Já si nedovedu představit, že bych třeba teďka měla přítele a vodila si ho jako ještě domů. Hele, zajímavý je, že většina českých rodičů je v tomhle směru fakt tolerantní. Výslovně uvedli, že jim nevadí, pokud si partnera přivede dítě domů na noc. Takže dobrá zpráva. Ale výslovně je krká to, když jejich potomek finančně nepřispívá na chod domácnosti anebo nepomáhá s domácíma pracemi. Takže, když už, tak si vyber. Nekomentuj, co máma uvaří a taky zkus někdy něco uvařit, i kdyby to byl blivajs. Taky si vysají jinde, než jenom ve svém pokoji, odtáhni jí těžký nákup a nauč se žehlit svý hadry. To měl být základ. Nechat se obskakovat a nějak to nevracet, to přece nejde. Ale když má osamostatnění tolik výhod, proč do toho tolik mých vrstevníků nejde, to jenom výšku nájmu? I tohle jsem si zjistila. Ty experti vykoumají úplně všecko. Českým mileniálům nejvíc brání v rozletu nedostatek keše a chybějící stálý zaměstnání jako jistota, že to budou schopní utáhnout. Ale pak taky čistá pohodlnost, odmítání zodpovědnosti, strach z neznámého a rodiče příliš daleko. Fakt? To přiznali? Jo. Tyjo, no tak ty první dva důvody beru, ale ten zbytek? To jsou fakt mamánci. Měli by se probrat. Abysme ale nerili jen do Čechů, pojďme se podívat na trend mamánků a mama hotelů i ve světě. V porovnání s některýma státama na tom vůbec nejsme tak špatně. Ne? Kdepak? Na to udělal velký průzkum Eurostat, statistický úřad Evropské unie. Trend mama hotelů sílí natolik, že se tím začaly zabývat i úředníci v Bruselu. Nekecej, no, až tak. Jo, poslední desetiletí. No a kdo je na tom hůř a kdo výrazně líp? Na to vydali super přehled. Počkej, hodím ho do obrazu. Tady vidíš skupinu 25 až 34 let. Takže lidi teoreticky už po výšce, kdyby na ně chtěli. Ať není výmluvou. Barvy jsou jak na semaforu. My jsme s tou třetinou mamánků v oranžový. To ještě jde. Ale čím tmavší odstín, tím víc visej rodičům na krku. Červený už totálně. V podstatě východ a jich Evropy využívá mama hotel nejvíc. Naopak zelený jsou v chillu a žijou sami za sebe. To plošně vidíš na západ a sever od nás. Dánsko totální rekordman, necelý 2%. No a čím je to u nich daný? Částečně podporou státu. Dánsko má třeba speciální stipendijní systém, který ti během studia pokryje podstatnou část životních nákladů. Funguje to trošku jinak než naše ubytovací stýpko, ale určitě si o něj na výšce zažádej. Máš na něj nárok i v případě, pokud pocházíš ze stejného města, ve kterém studuješ. Severani mají i celkově dost jiný přístup k výchově, samostatnosti i bydlení. Velký rodiny žijou v relativně málo místnostech, což je pro děti úplně OK, ale dospělým samorostům to cestičku moc neumetá. A ty oranžový a červený státy? Tam asi hraje velkou roli nezaměstnanost, ne? O Italech a Španělech se ví, že nemůžou narazit na práci a musí za ní mnohdy odejít ze země. Hele, tohle je zrovna hrozně překvapivý. Na nezaměstnanost to nejde svádět, byť určitou roli taky hraje. Ale zrovna v té Itálii mají 4 z 10 mamánků formální full-time job. Cože? A i přesto jedou mama hotel? Jo, ale tam je celkově složitější situace s bytama. Ve městech jsou v podstatě nedostupný. I když ekonomové teda tvrdí, že reálně je větším důvodem styl výchovy a opičí láska. Rodiče příliš lpí na svých dětech a tím je v podstatě dusí. Vyšší nezaměstnanost mladých je ale třeba v Polsku nebo Maďarsku. Aha, ale mně na tom grafu přijde, že jsou stejně, možná o pár čísel líp? Právě.
Důležitý ale je říct, že Amerika se taky už jede na vlně mama hotelů. A celkově všude platí, že kluci víc než holky. Asi máme větší koule. Asi jo. Eliško, to byla hrozně zajímavá sonda do sílícího fenoménu a soukromí nás všech. Já ti moc děkuji za tvoji odvahu, otevřenost a přeju ti, aby tě brzo potkal nějaký ilustrátorský dream job. Já ti taky moc děkuji a měj si krásně. Taky. Čau. Tím jsme dali malý rejpaneček do vlastních řad. Ukázali jsme všem mamánkům, proč a jak to jde i jinak. A že na druhou stranu furt oproti jiným zemím nevycházíme z tohohle generačního trendu nejhůř. Jestli tě náš pokec motivoval k tomu vytáhnout paty z baráku, sleduj nás i příště. To ti je totiž hodíme až úplně za hranice. Mrkneme na studium a práci v mezinárodním prostředí. Ale to až za 14 dní. Zase ve čtvrtek. Ahoj! Wow, pecka, nejlepší. Super!